Sparta Teplice, tak dva góly dal Matěj Půlkrab, který naskočil jako náhradník, nastoupil posté k ligovému zápasu, dal dva góly ze střídačky, jo, jubileum, dáš dva góly, kolik to může stát, Matěje, do kasy? To je ve Spartě hodně, no. Nedokážu, nikdy jsem tam nehrál, ale... Nebo v Plzni, jak by to bylo třeba? V Plzni by to bylo taky dražší než ve Zlíně. Jo. A je to tak, že jsi vlastně na váškách, že musíš pak zohlednit i ten rodinný rozpočet? Jako jestli to vůbec vyplatí ti dávat góly? Nebo... Jako ty to zohledníš, ale ty, co mají kasu, to jim je to úplně. No, jim je to úplně. No, já jsem přišel do Slavie, 5000 startovný, start za první za Slaviu, jo. První gól za Slaviu, to jsem bohužel hned dal, jo. Ty jsi dal gól za Slávy. Gól, start, člověče, jo, pak jsme začali hrát ty poháry, gól, start, taky jsem bohužel dal, a všechno to bylo, myslím, po 5000, člověče. No, nepříjemná záležitost. No, nebral jsem hned ten první výplatu. Já měl 4000 plat, no a stálo mě to 15000 zápisný, tak jsem to asi 3 měsíce doplácel. A pak si ty góly radši nedával, že jo? A pak si začal dávat až zahraničí. Přesně tak, radši. Tam to takhle nefrčí? Tam vůbec, tam v zahraničí. Vidíš, to se vyplatí ne, to je jenom česká specialita, vlastně to nikde v zahraničí není. To. Ještě mi řekni, Honzo, teď mají ve Spartě navrch Minčev trošku, na začátku sezóny drchal, ale Půlkrab, když dá dva góly z lavičky, tak je to, měl by to být žolí číslo jedna, útočný? Tak zatím Sparta v tom útoku tam nemají jako jednoznačného jakoby útočníka číslo jedna. A je dobrý, že třeba Minčev chvilku hraje dobře, dává góly, pak se chytne k Půlkrab, který teď důležitý dva góly předtím, myslím, nastoupil. A z Boleslaví to hodně užívá. Vlastně tam vlastně Adam Hložek z jeho akce dal góla, takže určitě pro trenéra je to výhoda, že ne vždycky se té Spartě daří a je dobře, když tam přijde kluz z lavičky a pak ten zápas vlastně rozhodne. Aha. On ale, Vojto, řekl, dal jsem dva góly, ale zkazil jsem, na co jsem sáhl. Jako, co to je za signál pro tebe jako pro fanouška? Že je pokorný? Jo. Já si myslím, líbí se ti to takhle? Že... Půlky je pokorný. Jo. A já mu v tomhle tom hrozně fandím, jsem rád, že se, jak je vidno, asi chytnul. Nebo chytá, lépe řečeno, že je to jako jeden z těch poctivých hráčů, který tam fakt jako hrozně moc odmakají a není to moc vidět. Jako. Je to samozřejmě hrozně nevděčný, protože on na sebe natahává ty hráče, on jako podrží ten balon, dokáže to i zády k té bráně. A jsem hrozně rád, že teďka i dal ty dva góly, moc mu v tomhle s tom fandím. A jestli zkazil, na co přišel, no tak jestli to bude kazit dál, tak jen tak dál. Jako. Ano, ano. Jestli ano. Budou mít dva góly, každý zápas, budeme za to rádi. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.